Vysmáhy. Prostě normálně vyschlý ten pramen Bečvy. Vyschlý pramen Bečvy. Víš co, to musí být tak psycho přijít prostě k prameni řeky a on úplně vyschlý. Úplně A on je úplně vyschlý. Co si o to myslíte? Je to úplně vyschlé, podívej se na to. Není tady vůbec nic. Žádná voda. To jo. Tady je jenom haníček vody. To jo, a úplně ani tam nahoře. No, nikde tady není žádná voda. Tak si úplně víš co, říkám, z čeho tak ta Bečva asi teče. Že? Možná tamhle z toho. Jo, nějak tady je. Tamhle je trochu Kapek vody. vody. Čum čum, tady jsem viděl teďka kapku. Jo, tak proto je ta Bečva furt tak malá. Jo, asi jo. Prostě vůbec nic. Jenom hrníček s vodou. To asi právě nic. Si jo, no.